Dobrý den, zdravím všechny příznivce nohejbalu, obzvláště toho světového, při losování skupin světového poháru klubových mistrů, který probíhá zde v krásném prostředí Modřické radnice. Moje jméno je Kamil Kleník, jsem prezidentem Českého nohejbalového svazu a budu vás tímto losováním provázet. Na začátek bych uvedl, že je to první ročník této soutěže, která se hraje celosvětově. Organizátorem je světová organizace UNIF a pořadatelem místním, kterého se zhostili pořadatelství TJ Sokol SDS Exmos Modřice, český klubový mistr. Současně bych na začátku rád poděkoval těm, bez kterých se to neobejde, a to je našim partnerům, kteří se podílejí na této akci finančně i materiálně. Hlavním generálním partnerem je město Modřice, dalším partnerem je firma SDS Exmos, firma Botas, firma Gala, která je také současně partnerem světové asociace UNIF. K samotnému turnaji krátce zrekapituluji, že ve čtvrtek probíhá kvalifikační skupina 6 týmů, ze kterých 2 postoupí do hlavní části, která se hraje v sobotu. Ta kvalifikace se hraje nedaleko Modřic v Holubicích v této hale a hlavní část turnaje potom bude probíhat ve 2 halách. První hala, tu můžete zde vidět, je v Holubicích. Zde bude program od 9 ráno zhruba do 5 do večera a losování těchto skupin bude probíhat v podvečer, to znamená ve čtvrtek. Dalšími halami pro hlavní část turnaje jsou v Brně, VUT Brno, hala se 3 hřišti, kde budou probíhat boje v základních skupinách zhruba do 15 hodin. A od 16 hodin je v plánu hlavní program, to znamená postupující semifinalisté do závěrečných bojů, a to bude hostit tuto část turnaje bude hostit sportovní hala Sokol Brno 1 v Kounicově ulici. Kvalifikační kolo, to znamená kvalifikace v pátek, budou tvořit tyto týmy. Ve 3. výkonnostním koši Irsko-Mali, ve 2. výkonnostním koši Ukrajina-Dánsko a v 1. výkonnostním koši Maďarsko a Polsko. Jsou to vždy kluboví mistři těchto zemí. Další částí potom je hlavní turnaj. Hlavní turnaj je rozdělen také do, nebo účastníci hlavního turnaje, kteří jsou nasazeni, jsou také rozděleni do výkonnostních košů. Této části se právě bude týkat dnešní losování. Ve 3. výkonnostním koši jsou to týmy z Kanady, zámořské týmy z Kanady a z Jižní Koreje. Ve 2. koši týmy Francie a Švýcarska. A v 1. koši mistři domácí Modřice a slovenský mistr. A v tuto chvíli asi bylo řečeno vše důležité a já si vás dovoluji tímto pozvat k hlavnímu losování. Takže nyní se nacházíme u samotného losování. Úvodem se sluší představit ti, kteří budou losování provádět. Takže já si dovoluji představit po mé levé ruce starostu města Modřic, pana Josefa Šišku. Dobrý den. Vedle něj předsedu TJ Sokol SDS Exmos Modřice, pana Petra Jahodu. Dobrý den. A nad losováním bude dohlížet šéf sportovně technické komise UNIF, pan Vlastimil Stehlík. Dobrý den. Krátce popíši to, co vidíme zde před námi. Jsou tu zde 3 výkonnostní koše. V každém výkonnostním koši řazeno od 3., 2., 1. jsou vloženy dle svých výkonnostní týmy, tak jak bylo prezentováno před malou chvílí. A losování bude probíhat tak, že máme 2 skupiny základní A a B a budeme vždy losovat účastníka postupně z jednotlivých výkonnostních košů nejprve do skupiny A a potom dolosujeme zbývajícího do skupiny B. Losujícími budou zde 2 přítomní pánové, které jsem již představil. Pan Stehlík bude vše kontrolovat a zapisovat. Takže myslím, že můžeme zahájit toto losování. A já bych tady poprosil o první losování z koše číslo 3 pana starostu, kde se nachází týmy Kanady a Koreje. Takže do skupiny A bude nalosován skupina A. Korea. Takže do skupiny A jsme nalosovali šampiona z Jižní Koreje. Děkuji. Teď samozřejmě pro pořádek vylosujeme druhého účastníka
z výkonnostního koše 3 do skupiny je to B. Kanada. Takže do skupiny B tým mistr z Kanady. Tak, můžeme přistoupit ke druhému koši, opět poprosím lehce zamíchat. A do skupiny A losujeme z druhého výkonnostního koše tým Francie. Z Francie, což je konkrétně tenis balon On Ice. A druhým účastníkem, nebo respektive účastníkem B skupiny je Švýcarsko. Bude Švýcarsko, což je konkrétně tým FTC Villars-sur-de-Glâne. Tak, máme zaznamenáno a losujeme to, co nás zajímá nejvíce, a to je první výkonnostní koš do skupiny A. Poprosím o malé posečkání. Zrekapitulujeme, že ve skupině A teď v tuhle chvíli, pane Stebíku, máme Koreu, Francie. Francii, a nyní losujeme ke Koreji a ke Francii účastníka z prvního koše. Slovensko. A je to slovenský mistr, což je tradičně NKDPMK Košice. No a nyní pan předseda klubu Modřic asi už tuší, že jsou to naši chlapci mistři České republiky. To znamená, to je SDS Exmos Modřice ve skupině B a budou mít za soupeře mistra z Kanady a ze Švýcarska. Takže já bych tímto poprosil pana Stehlíka, zdali by nám mohl ověřit toto losování, zdali je platné. Losování proběhlo regulérně, všechno. Čísla ta dvěná jsou platná. Všechny týmy jsou vylosovány a ve skupině A budou týmy z Koreje, Francie a ze Slovenska, ve skupině B týmy z Kanady, Švýcarska a z České republiky. Já k tomu pouze doplním to, že čtvrtým účastníkem každé skupiny bude postupující, protože budeme mít dva postupující z páteční kvalifikace a ti budou dolosováni po skončení kvalifikačních skupin. Takže pánové, já vám moc děkuji. Děkuji za krásné prostředí zde na radnici. Děkujeme za podporu nejenom dneska modřickému nohejbalu, ale i světovému nohejbalu. Děkujeme panu předsedovi za to, že se zhostil organizační práce, protože si myslím, že to je nelehká úloha. Děkuji. Ale jelikož máme zkušeností dostatek z mistrovství světa, které se zde pořádalo před 2 lety, tak si myslím, že to klapne. A také děkuji panu Stehlíkovi za to, že na vše dohlédl a že vše bude probíhat v pořádku. Takže těšíme se 17. května v sobotu v Modřicích a postupně v Brně na to, že uvidíme krásný nohejbal. Na shledanou.